Poměrně známa. Řekl bych nezbytné hostesky kolem sebe. Leoši, chceš něco říci? Bych chtěl pozdravit všechny fanoušky tady a popřát všem závodníkům všechno nejlepší a hlavně, ať se tady zítra všichni potkáme. Díky, mějte se. Takže já jim samozřejmě přeju také šťastné kilometry. Lancer Evo 9.
lidi reagovali velmi, velmi divně. A tady? Jste tady, jste celý, auto nepoškozený. Tak jak se to tak přihodilo, že jste dojeli? Vůbec nevím, jak se to mohlo vůbec přihodit, protože nám na první RZ odešla převodovka, takže celý závod jsme absolvovali bez prvního rychlostního stupně, takže podle výsledku, který máme teďka v autě předběžník, jsme vyhráli K4, 17. absolutně, takže to je výsledek 36 pro nás. Takže děkujeme všem partnerům. Ocení, ale doufejme, že určitým způsobem šťastní. Tak super.